Víkendové bouřky, které se přehnaly také přes Vysočinu, poslaly hasiče ke zhruba 150 událostem. V Havlíčkově Brodě se naštěstí jen zaplnilo koryto řeky Sázavy, ale žádné škody nebyly hlášeny. Novou ředitelkou brodské psychiatrické léčebny se na základě výběrového řízení stala dlouholetá vrchní sestra Markéta Holubová. Nahradila odvolaného ředitele Jaromíra Maška. O víkendu proběhly na Havlíčkově náměstí farmářské trhy. Oproti těm minulým již nebyly nutné roušky a na pódiu zahrály také hudební skupiny. Další trhy proběhnou v sobotu 4. července. Téměř dokončená je nová cyklostezka v centru Havlíčkova Brodu podél řeky Sázavy. Hotové jsou také již dva mosty, které jsou její součástí. Jeden z nich, který vede pod mostem u kostela svaté Kateřiny, je republikovým unikátem. Brodští skauti o víkendu vyčistili tyfový hřbitov, který se nachází v lesíku za Novým hřbitovem v našem městě. Na toto nepříliš známé místo by měla do budoucna přibýt i nová informační tabule. I v Havlíčkově Brodě se sešli účastníci demonstrace spolku Milionu chvilek pro demokracii. Celkem se v našem kraji sešli na 8 místech, aby vyjádřili svou nespokojenost s kroky vlády. První přípravné utkání brodských fotbalistů na domácím trávníku nedopadlo moc dobře. Soupeř z Rosochatce bojoval statečně a tak zápas skončil nerozhodně 3-3. Dobrý den, vítejte u nových zpráv z Havlíčkobrodské radnice. Jsme rádi, že se díváte. Budova pod tribunou u sportovní haly na Losích v současné době prochází rekonstrukcí. Objekt se dočká nových oken, střechy a fasády se zateplením. Vnitřní prostory, které také doznají dílčích změn, slouží především pro tréninky zápasu, šermu, stolního tenisu a karate. Ta budova má v sobě 4 tělocvičny. My jsme požádali o dotaci na MŠMT na podporu technického zabezpečení vlastně sportovišť. A tu podporu jsme získali teda na jaře a teď už jsme prošli stádiem veškerého schvalování plánu BOZP, předání staveniště, takže už jsme teď minulý pátek zahájili vlastně výstavbu. A můžeme říci, co všechno se tam změní? Tak jedná se o výměnu kompletní střešní krytiny, která je v ploše, ono se to nezdá, ale je to bezmála 1600 metrů čtverečních. Potom je tam výměna všech oken, těch je 140, to taky tomu nikdo nevěřil. A potom fasáda, která se bude i zateplovat, přijde tam 12 cm polystyrénu a klasická fasáda, takže ušetříme potom i něco na provozních nákladech na vytápění. A s tím ještě jdou povrchy pro stolní tenis, tam bude to asi 250 metrů vlastně umělého povrchu na tu palubovku, protože je kvalitnější a déle vydrží a pro zápas se dělá celá výměna vlastně toho roštu, protože už za těch 40 let už jak si je trošku prohnilý. Dokdy budou práce trvat a jakým způsobem je budete financovat? Smlouva je uzavřená do konce října, ale zhotovitel, který vyšel z výběrového řízení, jako si dal závazek, že to skončí dřív. Hlavně ke konci srpna už by chtěli končit, což vyhovuje našim sportovcům, protože nemají kde sportovat. Zápas a karate teda je přestěhováno do hlavní sportovní haly, ale stolní tenis bych chtěl zahájit soutěže samozřejmě co nejdřív. Máme to přislíbený, takže věříme, že to bude někde v průběhu září už v provozu ta budova. Co se týče financování, MŠMT vlastně hradí 2/3 toho projektu, takže se jedná o částku zhruba 6 milionů. A tu už nám poslalo i na účet, to už máme všechno v pořádku. A zbývá ještě schválení zastupitelstva města smlouvy na 2,5 milionu na dofinancování celého toho projektu. Budovu všesportovního zařízení převzalo zhruba před 2 lety do vlastnictví město. Radnice investuje i do místních částí Havlíčkova Brodu. Jak nám řekl vedoucí odboru rozvoje města, a v současné době probíhá výstavba nového veřejného osvětlení v Herlifech. Spojili jsme se s ČEZem, který zde provádí nové kabelové rozvody a my jsme se rozhodli, že zrekonstruujeme kompletně veřejné osvětlení. To znamená, budou provedeny nové lampy, nové stožáry a nové kabelové rozvody. Investice v současné době již probíhá, bude hotová do konce prázdnin a město se podílí částkou 1,5 milionu korun, včetně daně z přidané hodnoty. V pondělí 1. června přijali zástupci Havlíčkobrodské radnice slavnostně Pavla Mazánka, který oslavil 65. narozeniny. Oslavenec byl dlouhodobým tajemníkem tělovýchovné jednoty Jiskra a v současné době zastává funkci předsedy okresního sdružení sportu. Fotbal jsem začal hrát někdy od své 5. třídy, pak jsem šel na vojnu, vrátil jsem se, hrál jsem za chlapy. V 79. jsme začali stavět rodinný dům, tak jsem přerušil svoji kariéru.
žádnou závratnou teda. No a pak, když se narodil první syn, tak po 5 letech jsme začali s klukama trénovat mládežníky, což mě zůstalo asi do roku 95. No a potom jsme přecházeli na různé funkce ve vedení oddílu fotbalu. No pak jsem začal dělat předsedu fotbalového oddílu. No, kde jsem skončil, protože jsem dostal nabídku od tělovýchovné jednoty Jiskry, jestli nechci dělat tajemníka Jiskry, s tím teda, že to bude jako zaměstnání, že už to nebude jakoby koníček. Takže jsem na to kýv, vedení Jiskry mě přijalo, že ano. A od té doby teda od roku 2005 jsem vlastně dělal tajemníka do roku 2019, do srpna. A to je 14 let. Tato funkce určitě vůbec není jednoduchá. Jak na ní vzpomínáte a co tam pro vás bylo nejsložitější? Tím, že sportovní prostředí v Havlíčkově Brodě jsem furt vnímal jako a věděl jsem, co se kde děje, tak jsem si myslel, že jdu do prostředí, který trošku znám, ale samozřejmě halový sporty a to jsem neznal podrobná, takže to jsem taky nevěděl to přesně do čeho jdu. No ale potom byla druhá otázka, jakoby vůbec finanční, jak ty toky peněz a kde schánět peníze a podobně, takže s tím jsem se musel seznamovat a vlastně jste se furt jenom starala o to, kde, jak vypsaná jaká dotace na ministerstvu školství, na kraji, na městě, aby jsme si sehnali nějaké peníze, aby jsme mohli žít a zkulturňovat své prostředí, no, sportovní. Na co jste hrdý, na co jste pyšný, co tam vzniklo za vaší éry? Tak určitě jako jedna z dominant byla výstavba softballového stadionu, protože dřív se softball hrál na Starý Dukle, tam, kde je teďka hasičský záchranný sbor. Myslím si, že dobrá věc byla i, že se udělal umělý povrch na asfaltových hřištích naházenou. Zrekonstruovali jsme za pomocí města samozřejmě všechny šatny, co jsou a sociální zázemí na tenisu. Opravili jsme fasádu a střechu na tribuně, vlastně pod tělocvičnama a to. Přeměnila se palubovka jako ve sportovní hale. Opravila se tam i sauna pro sportovce, takže já si myslím, že těch věcí bylo strašně moc. Jako sport mě bavil celý život, takže jsem našel i práci, která mě jako naplňovala, bavila mě, byl jsem mezi kamarády, takže bavil. Dělal jste tuto funkci 14 let, teď už trochu odpočíváte. Čemu se věnujete v současné době? Starám se o okresní sdružení sportu Havlíčkův Brod, který má na starosti 64 organizací sportovních po celém okrese a jsme jim takový jakoby středisko nápomocný pro radu, pro pomoc, účetnictví a různé takovéhle věci, kterými se ty oddíly nedokážou poradit, tak jsme jim k dispozici. A máte určitě i více volného času, takže čemu se věnujete, když máte volno? No tak když se nevěnujeme zahrádce a okolo, tak se ženou rádi cestujeme a jezdíme na kole. Takže věřím, že si ty chvíle užíváte. Jo, užíváme až dost, až nám nadávají mladí. A Pavlovi Mazánkovi přejeme za celou redakci hodně zdraví, štěstí a stále optimismus, který mu nechybí. V Havlíčkově Brodě proběhly letos už druhé farmářské trhy. A tentokrát je už bez roušek a s doprovodným programem. K poslechu zahrála kapela Rudy Kubíčka s názvem At Time. I když dám mi košem, až řádky bude číst, já chtěl bych být i listonošem, nebo chcem si jíst, bude v oči v ní úžase, ale každý jíši divů. A šel bych cestou prašnou, co nikdo nesměří, tam jeden kráv bych skonou prašnou cyklů dveří. Divu.
Závěrečné minuty vysílání patří několika pozvánkám. První z nich je na Noc kostelu, která proběhne v Havlíčkově Brodě v pátek 12. června a připojí se k ní několik církví. A celý program najdete na níže uvedených webových stránkách. Dále vás zveme na promítání dokumentu v síti, který se věnuje tématu zneužívání dětí na internetu. A po projekci, která v Městském kině a divadle proběhne ve čtvrtek 18. června, organizátoři naplánovali besedu s autory. Dalším koncertem pokračují také Stamicovy slavnosti. V pátek 19. června se můžete těšit na Staré radnici na koncert Zemlinského kvarteta, které zahraje skladby Haydna nebo Šostakoviče. A rozloučíme se s vámi pozvánkou na jednání zastupitelstva města, které je jako vždy přístupné veřejnosti. Uskuteční se v pondělí 15. června. A materiály k jednání i odkaz na přímý přenos najdete na webových stránkách města. A to už byla z dnešního vysílání poslední informace. Mějte se hezky a na viděnou.